Zdravím vás, ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska to bude video vloženě na přání, o který jste si strašně moc psali, a to je to, jak si dělám poznámky v hodinách na vysoké škole. Já teda, abych se hned takhle na začátek přiznala, tak nepatřím k úplně nejorganizovanějším a nejúhlednějším lidem na světě, ale určitě jsem si za ty 4 roky na vysoký našla nějaký svůj způsob, nějaký svůj styl, jak to dělat. Takže bych tyhle ty svoje nashromážděné tipy teď chtěla předat vám. První věc, která vás zajímala úplně nejvíc, je to, jestli používám k dělání si poznámek notebook anebo klasický sešit a píšu si všechno v ruce. Určitě oba dva tyhle ty způsoby mají nějaké svoje výhody a nevýhody a já teda jsem z začátku na vysoký hrozně dlouho používala obyčejný sešit a psaní si v ruce, protože jsem na to byla jednoduše zvyklá ze základky a ze střední. Nicméně postupem času jsem začala zapojovat ten notebook víc a víc a teďko už jsem se dostala do fáze, kdy vyloženě používám čistě jenom notebook na těch přednáškách. A to z jednoho jediného prostého důvodu, a to je ten, že jsem schopná si dělat ty poznámky mnohem rychleji na tom notebooku a jsem schopná si toho zapsat mnohem víc během té přednášky, což mi daleko víc vyhovuje. Protože řekněme si to na rovinu, na základce nebo na střední, ten objem toho učiva během té hodiny nebyl takovej a navíc ty učitelé velmi často čekali, než si to zapíšete nebo vám vloženě diktovali, co si máte zapsat. Ale s přechodem na tu vysokou školu, tam už ten člověk, ten přednášející, vyloženě jenom jako povídá o tom tématu, určitě nebude čekat, než si to všichni zapíšou a je jenom na vás, co si z toho zapíšete a jaký si ty poznámky uděláte. A mě osobně vyhovuje, když mám těch poznámek víc, protože potom, když se z toho učím, tak je pro mě snadnější to téma pochopit. Takže čím víc si toho napíšu, tím je to pro mě lepší. A proto jsem teda zvolila ten notebook, kde vlastně můžete jednak vnímat, co ten člověk říká, ale zároveň si jako simultánně s tím i zapisovat. Protože vlastně nepotřebuju koukat se ani na tu klávesnici, ani na tu obrazovku, takže prostě koukám na toho člověka a zároveň si píšu to, co on říká. Zatímco, když si píšu do toho sešitu, tak tam, já nevím jak vy, ale já se musím dívat na to, co píšu, kam to píšu, takže vyloženě jako si poslechnu, co on říká, teď si to začnu rychle psát, dívám se na to a musím se soustředit na to, co píšu, a to, i to trvá delší dobu, než si to napíšu. Jenomže pak se mi hodně často stávalo, že ten člověk už mezi tím začal mluvit o něčem dalším, co jsem si taky chtěla zapsat. A teď jsem jako z toho byla tak nervózní, že potřebuju začít psát tu další věc, že jsem zapomněla, co jsem psala předtím a měla jsem pak spoustu nedokončených věd v těch svých poznámkách z té hodiny. A to samozřejmě není úplně ideální, protože pak jste ztracený v těch poznámkách, které máte. A nebo jsem se snažila psát natolik rychle, že jsem psala strašně nečitelně, že jsem to po sobě třeba vyloženě potom nepřečetla. Což je samozřejmě taky velký problém. A tyhle ty dvě věci mě dodutily k tomu, že jsem teda začala používat notebook víc a víc. Další výhoda, kterou rozhodně vidím v tom dělat si poznámky klasicky ve Wordu na notebooku, je to, že je mnohem jednodušší v těch poznámkách potom něco přepisovat, něco škrtat, anebo tam něco dopisovat. A samozřejmě ten učitel velmi často třeba řekne, že teďko jsem ještě zapomněl říct tady k tomu něco. A zatímco, když to píšete v ruce, tak si tam musíte dělat nějaký jako šipky k něčemu a nějak to dávat do nějakých bublin a nějak to tam dopisovat, což jako se vám tam buď to nevejde, nebo je to nepřehledný. Zatímco v tom Wordu si prostě jenom myškou přikleknete zpátky tam, k čemu to patří a normálně si to tam dopíšete. Takže to je další podle mě obrovská výhoda toho psát si to v tom Wordu. Takže já bych to shrnula, psaní si v ruce je určitě efektivnější v tom, že víc vnímáte, co píšete, takže se to víceméně už jako učíte při té přednášce, ale zase na tom notebooku si toho stihnete zapsat mnohem víc, takže tam je třeba potom dobrý vyhodnotit si, jestli ten konkrétní přednášející mluví natolik pomalu, že to zvládnete psát v ruce, nebo jestli toho říká tolik a tolik zajímavého, že je lepší si to psát na notebooku, abyste si stihli napsat prostě všechno. Každopádně, ať už si jako píšete v ruce, anebo si píšete na notebooku, tak si myslím, že je dobrý držet si každý předmět zvlášť v jednotlivý složce. Takže buď to si udělat pro každý předmět samostatný sešit, anebo si udělat pro každý předmět samostatnou složku nebo samostatný soubor ve Wordu. Protože párkrát jsem dělala to, že jsem měla jeden sešit a prostě jsem si tam psala všechno ten den, ale pak vám to zabere spoustu času v tom zkouškovém, jenom dát si to všechno dohromady k tomu jednomu předmětu a pořád to tam jako dohledávat, takže určitě bych si to držela zvlášť, ty jednotlivý předměty, ať se v tom líp orientujete a ať se pak můžete vracet k těm jednotlivým předmětům a je pak super to mít pohromadě do toho zkouškovýho. Co se týče nějaký týhletý jako systematičnosti, tak mě hrozně moc pomáhá napsat si vždycky datum na začátku každých těch poznámek, který si vedu, ze kterého dne jsou. Protože když si to potom dáváte jako dohromady před tím zkouškovým, tak jednak zjistíte, když vám tam něco chybí,
Když jste někdy chyběli, tak víte, že vám tam nějaký datum chybí a můžete se na to konkrétní datum potom zeptat nějakého svého spolužáka, jestli z toho má poznámky. A zároveň i zjistíte, který téma se probíralo kdy, takže se to tak jako můžete líp organizovat a líp potom ty témata v tom hledat. Další věc, která mi pomáhá si to jako trošku systematizovat ty poznámky, je dělat si tam dělící čáry. Vždycky, když ten člověk o něčem mluví a je to nějaký jako jeden celek a pak vidíte, že přichází k nějakému dalšímu, tak je dobrý si tam udělat dělící čáru mezi tím, abyste věděli, že už se jedná o něco jiného i potom, až se z těch poznámek budete reálně učit. Další věc, kterou ve Wordu určitě hodně využívám, je využívání boldu anebo podtrhávání, protože ty učitelé velmi často vám i během toho výkladu řeknou, co je to podstatný, a z toho si tak nějak jako odvodíte, co se asi velmi pravděpodobně objeví ve zkoušce. Takže je dobrý si to i vyznačit v těch poznámkách a se z toho potom budete učit, abyste věděli, co jsou teda ty důležitý body a měli to i jako přehledně potom v té stránce, že vidíte, jo, tohle je boldem, tohle je boldem, tohle je boldem, a pak už můžete jít vyloženě, když už jste nějaký té další fáze se učení, tak můžete jít jenom po těch jako podstatných bodech. Potom teda hodně používám odrážky, protože mi přijde mnohem přehlednější a mnohem lepší potom pro učení se z těch poznámek. Mít třeba nějaký ty body, když něco vyjmenovává, tak mít to jako v odrážkách a ne napsaný v řádcích, jenom oddělený čárkama, protože pak si to jako můžete nějak očíslovat a dělat si k tomu nějaký další poznámky, takže jako odrážky používám hodně. Kurzívou si potom označuju ty věci, které jsou jako vedlejší, nebo takovej ten kontext, nebo nějaký příklady a tak. Jakože když si opisuju vyloženě věci, které jsou i z prezentace, nebo když říká nějaký jako definice, nebo něco to důležitého, tak to mám klasicky. Ale pak když říká nějaký jako kontext k tomu, nebo nějaký vysvětlení, nebo ty příklady, tak to si označím kurzívou, abych věděla, že to je jakoby to míň důležitý, ale zároveň to, co mi utvoří celkový pohled na ten problém, jestli to dává smysl. No a poslední takováhle jako technická věc v tom textu je to, že si nechávám určitě větší okraje a zároveň si dávám i větší řádkování, určitě aspoň 1,5, protože když si to potom vytisknu a jdu se z toho učit, tak si hodně ráda dělám do toho ještě jako poznámky potom rukou a tak, abych měla kam si to dopisovat, protože velmi často se neučíte jenom z těch poznámek, ale ještě do toho kombinujete učebnice, tak abyste neměli zvlášť poznámky z hodiny a zvlášť poznámky z učebnice, tak si prostě to z té učebnice dopisuju do těch poznámek z té hodiny a samozřejmě tam jako potřebuju na to nějaký místo, takže proto se širší okraje a větší řádkování. Jinak teda, když už mluvíme o tom dělání si poznámek v hodinách, tak si myslím, že je hrozně důležitý dělat to tak, aby to bylo efektivní. Což v první řadě podle mě znamená to nestrácet čas řešením nějaký jako gramatiky, řešením formátování toho textu, řešením nějaký jako úprav těch textů, barviček a tak. To všechno bych dělala až potom jako v první fázi nějakého učení se toho textu, tak si to prostě nějak upravíte, aby to bylo přehledné, aby tam nebyly překlepy, aby to bylo gramaticky správně, aby to prostě nějak vypadalo, ale přímo jako v tom zápalu toho dělání si těch poznámek v rámci té hodiny si myslím, že je hrozně zbytečný ztrácet čas s tímhle tím, že je hlavně důležitý mít ty informace a abyste se z nich potom mohli učit a nějak si to upravíte potom dodatečně. Stejně tak si myslím, že je zbytečný ztrácet čas s tím psaní si poznámek vyloženě slovo od slova, tak jak to říká ten učitel. Jo, tohle to dělám třeba, když mluví vyloženě o něčem jako důležitým, o tom stěžejním, nebo ze začátku, když uvádí to téma, tak abych i potom byla schopná se přečíst komplexně, abych věděla, o čem to téma je. Ale když už potom vyloženě dělá ten výklad, tak si myslím, že je dobrý opravdu přemýšlet nad tím, co je důležitý a co není, a dělat si takový jako mini shrnutíčka už v rámci těch poznámek, takže třeba poslouchám chviličku a pak si napíšu shrnutí celého toho nějakých třeba 5 minut toho, kdy ten učitel mluvil. Ale zároveň si myslím, je dobrý uvádět si i ty příklady a i ty kontexty takovým stylem, aby potom jste to neměli vyloženě jenom v bodech, kterým nebudete rozumět, když se z toho budete učit. Takže myslím si, že je dobrý psát v celých větách, ale zase nepsat vyloženě úplně všechny ty omáčky okolo, který prostě říká ten přednášející. Co mi hodně pomáhá k tomu, abych byla schopná si to dělat tak nějak jako efektivně ty poznámky, je používání různých symbolů. Já hodně často používám třeba šipku, když mluví o tom, že něco vede k něčemu, tak si to tam nemusíte složitě vypisovat, prostě napíšete si tu věc, šipku a tu věc, ke který to vede, což asi si myslím, že dělá spoustu lidí. A pak třeba hodně používám i zkratky nějakých slov, když je to přednáška, která je o něčem
co je prostě nějaký složitý název něčeho, tak si prostě vytvořím zkratku pro to, nebo jsou to slova, které se třeba používají často v tom vašem oboru, tak pak už si používejte standardně jednu zkratku, kterou pro to budete používat. Třeba když se mluví hodně o ontologii, tak pak už si píšete třeba jenom onto nebo něco, abyste to furt nepsali dokola ty dlouhatánský slova, ty pojmy, ale zase na druhou stranu je dobrý potom vědět, co ty zkratky samozřejmě znamenají, takže nepoužívat to zase až tak, aby to nebylo srozumitelný ten text, ale myslím si, že vám to může usnadnit a ušetřit čas během dělání těch poznámek, když si budete dělat tyhle ty zkratky. Poslední věc, kterou bych chtěla říct k týhletý jakože efektivitě, je to, že určitě není tak důležitý přepisovat si přímo to, co je v té prezentaci, protože většinou tu prezentaci vám pak minimálně jako po té přednášce dají k dispozici. Ale psát si hlavně takové poznámky, aby když se potom do nich podíváte, abyste věděli, o čem to je a abyste tomu tématu rozuměli. Protože ty hesla z těch prezentací si můžete potom přepsat i dodatečně, ale hlavně si pište takový ty vysvětlení a ty příklady, které vám říká v rámci ty přednášky. To je podle mě jakoby důležitý. A nesoustředit se na to jenom přepisování toho, co je v té prezentaci, protože mám pocit, že spoustu lidí prostě koukne na prezentaci. Nejdřív si přepisuje tu prezentaci celou a potom teprve začíná mluvit, o čem začíná vnímat, o čem teď člověk mluví, ale mezi tím už vám může utéct ten kontext a utéct to vysvětlení, takže si myslím, že vždycky je důležitější soustředit se na toho člověka, než na tu prezentaci. Další rozhodně strašně důležitá věc je soustředěnost během výkladu toho učitele. A je to něco, s čím teda i já mívám problém, protože samozřejmě už jenom to, že si děláte poznámky do notebooku, vám hrozně svádí k tomu, abyste přepínali na internet, abyste si čekovali zprávy, e-maily, odepisovali na maily, koukali se na novinky a takové věci. Ale myslím si, že to nadělá víc škody než užitku, sice jako by máte pocit, že jste udělali práci navíc během té přednášky, že jste toho jako udělali víc, že nejenom, že jste byli na přednášce, ale i jste odpověděli na maily a všechno, tak na druhou stranu děláte obě dvě ty věci jako napůl a to není úplně většinou dobrý. Moje zkušenost je taková, že když se koukám každých 5 minut na to, kolik je hodin, když každých 5 minut kontrolu zprávy, odepisuju na zprávy, tak potom mi to jednak i paradoxně mnohem pomaleji utíká ta přednáška, ale zároveň mi to i mnohem méně baví. Takže je hrozně dobrý se tak jako hecnout a donutit se k tomu, že teď opravdu jsem na přednášce, budu se věnovat té přednášce a dělat si čistě jenom ty poznámky, soustředit se na to, co ten člověk říká, snažit se to pochopit už během té přednášky, případně se rovnou na něco zeptat, což je samozřejmě strašně užitečný, tak vám garantuju, že si potom z toho odnesete mnohem víc a že vás to bude mnohem víc bavit, než když tam budete dělat milion věcí najednou. To už si potom myslím, že je lepší zůstat doma, prostě dělat si ty věci, které dělat zrovna chcete nebo potřebujete a sehnat si třeba poznámky od někoho dalšího, ale když už na tu přednášku jdete, opravdu tam fyzicky jste, tak tam být i jako mentálně a vnímat to a dělat si ty poznámky, protože je to samozřejmě ta nejefektivnější cesta, jak se už v průběhu toho semestru potom připravovat i na to zkouškový a myslím si, že budete mít mnohem lepší poznámky z toho, ze kterých se vám potom bude mnohem líp učit a mnohem víc si z té přednášky odnesete, mnohem víc vám v té hlavě zůstane. Tím podle mě hodně souvisí i to, kdo sedí kolem vás, když kolem vás sedí lidi, kteří jsou všichni na telefonu a vůbec nevnímají, co se děje v té přednášce, tak vás to samozřejmě bude svádět k tomu, abyste to dělali taky. A myslím si, že je dobrý se těmhle lidem vyhnout. A nebo největší problém jsou podle mě lidi, kteří si vedle vás sednou a mají tendenci do vás hučet celou tu přednášku, něco vám furt vykládat, tak bych vás chtěla tak jako pobídnout k tomu, abyste se nebáli těmhle lidem říct, ať jsou prostě sticha, že chcete dávat pozor, samozřejmě jako slušně, jo? Jako že prostě chcete vnímat, že vás to téma zajímá, jestli by jako mohli vás nechat chvilku na pokoji a oni samozřejmě vás na pokoji nechají, jo. Takže nebojte se tohleto říct na rovinu a najít si takový lidi, kteří třeba jsou taky zainteresovaní do toho, co se tam děje a tím, že ten člověk vedle vás si bude dělat poznámky, že vidíte, že jako ví, co se děje a tak, tak vás to zároveň bude motivovat k tomu, abyste to dělali taky. Na závěr pro vás mám teda ještě 4 takový tipy, který si myslím, že není důležitý aplikovat na úplně každý předmět, ale myslím si, že vám to může pomoct třeba u předmětů, na kterých vám opravdu záleží, který si myslíte, že jsou pro vás klíčový a důležitý, nebo který vás opravdu jako baví. V první řadě si myslím, že u těchto předmětů je super si nahrávat zvuk. Dneska už prakticky každý telefon má nějaký diktafon, takže si to můžete prostě nahrávat jednoduše do toho telefonu.
a umožní vám to, že si to potom můžete zpětně ještě pustit a třeba si doplnit ty poznámky, které máte z té hodiny. Nebo když vyloženě si myslíte, že vám pomáhá nedělat si v té hodině poznámky a prostě vnímat toho učitele, doptávat se ho na věci, snažit se to pochopit, tak potom si to zpětně pustíte a uděláte si poznámky potom třeba až doma. A nebo někdo to dělá i tak, že si ani poznámky nedělá, jenom má prostě nahranou tu přednášku a potom si to xkrát pustí po té přednášce a prostě si to pamatuje už jenom z toho a vyhne se tomu procesu dělání si těch poznámek. A určitě vám doporučuji podívat se, jestli třeba není k dispozici někde na internetu ta přednáška, kterou vy máte. Některé fakulty to tak dělají, nebo některé obory, že vyloženě to mají nahrané ty přednášky a potom je dávají k dispozici těm studentům, kteří třeba nemají možnost se dostavit osobně na tu přednášku, nebo je to i určený pro ty, kteří studují dálkově, tak si určitě zjistěte, jestli tuhle tu možnost nemáte. My to teda bohužel nemáme, ale vím o řadě oborů, který tohle to dělají, takže si myslím, že to je skvělý. Jednak tam být fyzicky a potom si to třeba ještě pustit doma a dopsat si ty věci, které vám unikly, nebo které jste si zapsat nestihli, nebo se učit těma různýma způsobama. Samozřejmě potom je skvělý kombinovat to, že si čtete své poznámky, nebo to potom chvilku zase posloucháte. Druhá věc, která si myslím, že je super, je určitě zjistit si, jestli nemáte ty prezentace, které ten učitel používá v těch hodinách k dispozici už předem. Často to třeba nahrávají na Moodle, kde si to můžete stáhnout. A buď to si teda tu prezentaci stáhnout a vytisknout, nebo si vyloženě skopírovat ty informace z té prezentace do Wordu a vzít si to sebou a pak si do toho dělat dodatečně ještě jako poznámky, což vám samozřejmě ušetří spoustu času na místě během té přednášky, když budete mít tu prezentaci už jako dopředu sebou, protože vlastně budete si dopisovat už jenom to, co říká navíc, to, co vysvětluje, nějaký ten kontext, nějaký ty příklady a tak, takže to pro vás bude mnohem jednodušší. Třetí věc, kterou můžete udělat ještě před tou přednáškou, je určitě podívat se na nějakou doporučenou četbu anebo povinnou četbu, která je k tomu konkrétnímu tématu. Neříkám třeba číst to slovo od slova, už si z toho dělat poznámky a všechno, ale jenom se do toho podívat, tak nějak si to projet, pročíst, ať víte, o čem to téma je. A když potom půjdete fyzicky na tu přednášku, tak už budete víc tušit, o čem ten člověk mluví a bude se vám to mnohem líp chápat a mnohem líp se vám z toho budou dělat ty poznámky, protože budete schopnější vyhodnotit, co je to důležité u toho tématu a co ne. Čtvrtá poslední věc, která si myslím, že je super dělat u každého předmětu, ale chápu, že se do toho člověku prostě nechce, tak aspoň u těch, kteří jsou pro vás důležitý, je podívat se na ty poznámky ještě ten den po té přednášce, co jste si je psali, a nějak si je jako upravit, dokud víte, o čem se mluvilo, tak třeba když tam budete mít v těch poznámkách něco, co nedává smysl, tak si to ještě jako přepsat, protože to pořád máte v hlavě, případně si tam dopsat nějaký, co jste nestihli si zapsat během té přednášky a tak, abyste to měli kompletně, abyste to potom měli jako hezký, když si to otevřete před těma zkouškama, tak abyste to měli opravdu srozumitelný a měli tam všechno. Usnadní vám to práci během toho zkouškového, i když jako vím, že není jednoduchý se do tohohle toho ještě dokopat, tak když už to udělám, tak vím, že je to super, že mi to pomůže. A určitě je to něco, co vám můžu doporučit. Tak jo, to je v téhletý fázi jako dělání si těch poznámek ode mě úplně všechno, co jsem k tomu měla co říct. Dál s těma poznámkama potom pracuju až jako ve zkouškovém, kdy se z toho jdu reálně učit. Takže kdyby vás zajímalo takové, jako řekněme, pokračování tohohle toho videa, jak s těma poznámkama potom dál pracuju, jak se z nich učím a celkově jako takový nějaký moje tipy, jak se učit, tak to video hrozně ráda natočím, ale samozřejmě jenom v případě, že vás to bude zajímat. Takže mi když tak napište dolů do komentářů, jestli by vás to zajímalo nebo ne. Podle toho potom teda se rozhodnu. No a určitě mi taky prosím napište vaše tipy, jak si děláte poznámky vy. Můžeme se takhle jako vzájemně pomoct všichni. No a jinak uvidíme se u dalšího videa. Určitě nezapomeňte tady dát like, abych věděla, jestli vás tohle to bavilo nebo ne, případně dislike, pokud vás to nebavilo. A nezapomeňte na odběr, ať vidíte ty další videa. Pokud zmáčknete ten zvoneček vedle toho odběru, tak vám přijde i notifikace na ty další videa. No a jinak, kdybyste chtěli zůstat se mnou v kontaktu i v průběhu týdne do toho dalšího videa, který zase bude o víkendu, tak mě můžete sledovat na Instagramu, kde jsem jako littlebiggirl_Tereza. No a uvidíme se příště u videa. Mějte se krásně. Ahoj!